Ahoj, lidi se stále ptají, jak navázat novorozence, tak si to teďka ukážeme. Budu vázat kříž s kapsou uvnitř, takže dáme si takhle středovku na střed těla a nahodíme si na rameno popruhy. Snažíme se to udělat tak, aby se nám nepřekřížily. Tak. A protože novorozenec je hodně malinkatý, tak si i tu kapsu tady vpředu uděláme hodně malinkatou, uděláme si to hodně natěsno. Nahrneme si to takhle, dá se říct, pod prsa, aby tady bylo fakt úplně minimum místa. Tak. Tak. Tady máme 7denního drobička. Tak, opatrně dáme ruku dovnitř, vezmeme nožičky a navedeme je opatrně takhle dovnitř dolů. Tady nahmátneme horní lém a opatrně sesouváme. Tím, že jsme si udělali hodně pevnou kapsu, nemusíme se bát. Pokud se bojíme, vždycky se můžeme trošku zaklonit, ale pak z toho bolí záda. Vytáhneme horní lém jenom takhle k týlu a ten zbytek opatrně zasuneme takhle mezi nožičky. Když se předkloním, tak si ještě takhle můžu sáhnout a povytáhnout si ten spodní lem opatrně dovnitř. Ale ty novorozenci si neradi dávají nožičky takhle úplně do boku, takže to nebudeme nutit. A to se bude teďka stačit. Tak zaděláme ruce a teď utáhneme horní lém, vždycky sundám z ramene a dotáhnu na jednu stranu, na druhou stranu. No, že za chvilku dostaneš. Tak. Tak a teď je hodně vysoko a to není úplně dobrý na kojení, takže si takhle vezmu a trošinku, že je lehoučka. Takovými opatrnými pohyby dám níž nožoušku love šávě. Tak to se nám to trošinku rozvolnilo, tak si znovu teďka pořádně dotáhneme horní lém, sundáme z ramene a takhle dotáhneme do boku, sundáme z ramene, sundáme z ramene. Miminko tady trošku se mrví, tak houpeme. Nasadím takhle. Tak máme horní lém a teď už postupně dotahuji. Já si to udělám vždycky tak, že si vezmu takhle velký kus. A už jenom dotahuji. Tak a už se nám to nelíbí. No, už tady vylizujeme pěstičky. To jsou krásné reflexy. To jsou krásné reflexy. Tak jo, už ulovíme tak. Rychle podotáhneme znovu. Na hrubo. Trošku najemno. Už teďka podotahujeme zbytek. Tak. Tak. Zkontrolujeme, jak to máme pod nožičkama. Tak. Už tady se nám vyhrnula nohavice. Tak. Tak, dobrý. Tak. Tak. Tady ten spodní lem trošku zkontrolujeme, aby nám tady za stolik neodstával. Tak, je. Tak, ten světlý popruh je ten horní. Ten spodní tak. A už to mám. Teďka můžeme to zakončit různě. Ještě jsi vysoko, co? Tak tě ještě posuneme níž. Tak. Takhle vrtím ramenama a pomalinku opatrně popouštím, protože jak je lehovinka, tak to ještě úplně nejde. Tak, rychle to zakončím. Já už dělám klasicky křížení, to mi připadne takové nejsnadnější. Lexi twist se mi nikdy nedařilo úspěšně povolit na kojení. Ani celkově mi připadal už zbytečný. Tak, teďka zatáhnu tyhle cípy takhle, dá tyhle popry takhle víc do břicha. No, už se předkloníme. Vyndáme prso, tak, držíme hlavičku a už kojíme. Tak, a to je kříž s kapsou uvnitř. Není to úplně dokonalý, ale to teďka nevadí. Když mi to takhle tlačí do krku, tak si odsunu ty popruhy dál. Dál. Z ramen. A tohle je takový základ. Jak vidíte, krásně zakulacený zádíčka, podsazení od kolínka ke kolínku, ale nemám to všechno nabančené v podkolení jamce, aby nefialověly malé nožičky. Když by se to stalo, tak stačí potom tady ty popruhy trošku poroztáhnout a tady rozvolnit to, co je v podkolení jamce. Jenom trošičku, jo, aby se zase nevykapsoval.
Tak, tady máme pevné jištění u krku, protože to máme pořádně dotažené. A kdybych chtěla, tak už prso stále držím, ale někdo už má henslitý prsa, tak můžu ještě takhle roztáhnout. Tak, ten popruh. Jo. Kdybych potřebovala podržet hlavičku, ale to se jí teďka nelíbí. Jo, promiň. Tak. Jenž takhle tady zajistím. Tak, no, dobrý. Už tam seš? Tak. No a to je kříž s kapsou uvnitř.